Nazdar, psychopati. Asi poznáváte miniaturního tedíčka, který si dal tvaroh, jelikož já jsem před chvílí dodělal, sledujte people, co? Tuto bábovku vynikající, jinak mám úplně full skřínkos doplňkosů. Thank you very much, Alešos. Ano, Alešos, ale i Nutrition Chop. Nicméně, pokud jste viděli předešlý videosák, tak víte, že Afinka, jo, a ostatní kočičky už nespí. Tady byla Murka a tam byl Tajda. Ve starém městečku je Ibetka, nebo byla Ibetka, Monča, Jarča, Georgios, Maruška a samozřejmě Liborosiček, ale jakož bere lovakosy. Nicméně před chvíli psali fanouškové a jí posílali fotos, že byli za Meissnerosem, který mu dali full verzi kapičky, vajnos, pivo, cigaretos. Takže se za ním také stavím. Zda se takzvaně přizná. Nicméně byli ještě za Pedrem a Itíkem, bohužel ty nezastihli. Takže jim nechali two vajnos pod mostem, to znamená, že zavolám Itíkovi, že to tam mají a zda nestvořili nějaký další vesmírný kosmický videosák. Zvoní. Ryčínek. Ryčínek. Zatím jenom zvoní. Nikdo nebere. Ale pod mostem nejsou. No jo, ryčíneček. Takže vidíte, people. Volaný účastník hovor nepřijímá. Zkuste to prosím později. Tak nevím, jestli něco natáčí, anebo jsou ve vesmíru, nebo to udělá omylem. Zkusíme ještě once again, please. Je nám líto, ale s voleným číslem se nyní jo, takže ono se už vyplo zřejmě. Majušku! Majo, majo, majo! Zkusím ještě Pedra. Jako s vesmírňanama se spojití je samozřejmě obtížné, protože vemte si, jak daleko jsou od zemské galaxie. Má ještě asi kaka. Ti. Tam má své místo. Tak, ale co teď? Pedro. Myslím si, že opět jsou někde ve vesmíru. To znamená, že se tam asi stavím. Evening. Osobně. No, no čus! Kde jste? Kde jste, chlapi? Kde lítáte? No, to jsem tady. Pod mostem? U Lidlu. Jo, aha. A je tam vedle tebe Itík? Itík se asi zabořil. Jo, protože jsem mu volal a už to má vyplý. Nicméně byli tam fanouškové, nemohli vás najít, takže vám nechali pod mostem, vám nechali vína. Máte tam vajnosti pod mostem. Takže mám jít pod mostem. Oni už odjeli, ale teď mě volali, že spěchali a nechali vám tam vajnosti. Že vás nemohli najít. Takže máte pod mostem vajnosti. Jako všichni, jo. No já nevím, jestli vám tam nechali dvě nebo tři. Jo, takže abys o tom věděl, máš je tam. Itík to nebere a pak to má vyplý. Takže, hele, něco jste natočili? No, ano, natočili jsme naši videa. Dobroš, tak já si tak pro ně stavím večer, jo? Takže vína tam máte. A jsou i jako pod mým mostem, nebo... Ty jo, to nevím, on, jestli to je buď to je u něj nebo u tebe, ale oni psali, že to dali tam, kde vy spíte.
Takže já nevím, jestli to je u tebe anebo u Jítíka, ale jakoby... Jasně. Jo, máte tam asi dvě nebo tři. No, jo? Okay. Tak jo, čus, jebingos. Jebingos. Čus, vůz, auto. Čus, Marťane, čus, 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 čus. Ano. Je ve vysmírném stavu a myslím si, že ty videosáky opět budou nařáchlé. Nicméně, zřejmě se pro ně stavím evening. Nebo, vole... Až přiletí létající Thalys. Thalys. A za chvíli se dozvíme, kdo setrval. Můžeme říct u koláče Libo Rosečka a Thalys. Tak, dobré zjištění je, že tady není záchranka, policie, urna, hasiči, helikoptéry. Ale kdo je hýr? Máme tady velice full verzi cyklistických bajků, což je možné, že tady bude i Tomino pro svých 500, jelikož... Co to je, people? Ano. Tady se normálně vysral na cestě. Taková klasika. Svých 500 za muzičku, kterou tady pouští Livorosovi. Takže to mě hlava trošičku úplně nebere. Nicméně naposled tady byla Ibetka, Jarča, Monča, Liboroseček. Majsner teda ne, ale Majsner víme, že dostal, pochutí nos. Georgios a Maruška. Tady jsem vyválel, předpokládám. Jinak Monča mě slíbila za Liboroskovi Lovakose, nebo za, ale tady, Liborosův koláč, nějakou tyčinku. Uvidíme, je možné, že tady již nebude a opět vezme takzvané paly, ale to bych nepředpokládal, jakož je dneska první, first day důchodosu. Maruško, kde jsou všichni? Čus? A Monča? Zase zalapali, jo? A i Betka a to taky, jo? Všichni pryč? Ty, to jsem nečekal. A jak to dlouho, co Monča utekla? Měla prachy, viď? On spí? Spí jak Dudek, ten vůbec neví, že jsem tam byl. Nebudu ho budit, ono lepší, ať dělá píčoviny. Takže jak jsem odešel, tak všichni vzali paly, jo? Všichni vzali paly. A ona měla Monča ještě 500 u sebe. Co? Jo? Kde máš Monču? Za mnou? Tak je se mnou? Tak ji tady vidíš někde? Mončo, tak pojď. Kámo. Zas ti vzala paly, jo? Nekecej. Zas ti vzala paly? Kolik jsi dal peněz? Nevím. Naposled mě ukazoval, že jsem měl 500 kg. Já jsem dal bramboráku. A ukazoval mě, že jsem odcházal, že měl u sebe 5 kg. Jak tady byla ještě ta Ibeta a no. Takže se ti vrátí. Víš, kým je? Já ti řeknu přesně, s kým je. No. Vlastně vrátila ta, co si seděla. To si lízali piče spolu. A spolu odešli. Ibeta, to ne, to není ona. Jo, takže odešli. Odešli spolu. Kdy se ti vrátí, myslíš?
68. Buď rád, že se díval. Buď rád, jestli tam máš teda peníze u Vikinga nějaký schovaný. Mám. Ale zase si vezmeš, ona se vrátí. Ne. No nic, Liboros, tak já jdu. Počkej, nikam nechodiště. Proč? Tak ty mě budíš. No tak já jsem akorát, když mi koupíte tyčinku, tak jsem přišel pro tyčinku. Jo, to říkala, že ti koupí. No nemám tyčinku, takže já jedu pryč. Já jsem tady za Majsnerosem, protože Majsner tam měl nějaký fanoušky. Jo, furt chodí k němu jenom. No jsem taky ale. Nesert, nikdo jsem tady nebyl. Taky? Nebyl tady nikdo. No tak ty spěchal, já taky jsem chodil. Kolikrát třeba přijdu jenom sem zase. Protože Majsner je kolikrát v terénu, takže to je jakoby, víš, na střílečku. On v terénu, jo. Je, chodí. Chodí fakt. Kam? No chodí všude možně, ty vole, fláká se, já nevím, ale no. Prostě je tam. Hele, já jsem tam třeba 3-4krát za sebou a normálně jsem tam nechyt. Ani přes den, ani večír. Někde tady u tebe, pak jde třeba na cestě. Šíjanovi, ne? Nebo tak, no a někde šmajda. No nic, tak já jdu kámu. Já se zase stavím, výhledově. Že bych jel s tebou? Kam? Že bych nevyhodil Majsner. Ne kámo, nech to plavat, nech to plavat. Buď rád, že to, běž spát kámo. Nejdu. Jo. Tak dobrou. On se zbudil, ale já jdu jo. Čau. Maruško víš co, kdyby něco, prozvoň. A nic, výpla. Jo, to jsem fakt jako nečekal. Jako čekal jsem hodně, ale... Že Monča již bude v terénu, vole. Takhle jako skoro. Nic. Co se rád dělá? Ti. Rejžo, kde se teď Monča zjeví? Šla opět, nějak zase tam bylo to AFL, jak jsem to radši stopnul. A ono to nějak jenom zaostřuje. Šla opět k Robovi, ale neměla tolik manů. Měla jenom only, vole, 5, nebo takhle, co jsem viděl, people. Takže je možné, že měla víc, ale odešla i s Ibetkou. Země i s Jarčou. Zjeví se evening, morning, vole, nebo afternoon, vole, nebo, vole, kdy, rejžánečku. Nic, nebydá, opravdu to mě rozsykalo, že toto jsem nečekal. Nicméně se ještě podíváme za Majsnerosem a uvidíme, jestli štěstíneme vesmírní mužičky, zda mají nějaký videosák. Das. Tak lidé, zjistě je to, řekl bych, vyčištěno. Takže uvidíme. Z druhé strany teda nic. Má nechat Majsner rozsaz, zda si vzpomene na fans. Nikde ho nevidím. Jak se chytili na mostě. Mám i fotos. Lukas. Čus, Majsner Ros. Jdu jenom takzvaně uno duo tre, v rychlosti. Jestli tady byl nějaký pozdrav. Jo. Tak, a teď to, oni to posílali foto, že chtějí o tebe pozdrav, že ti to říkali. Že já zase nemám ten lístek. My jsme napsali? Posílal mě fotku, jak stojíte na mostě. Vlastně byli to dva fanouškové. Jo. Oni tě teda původně nenašli, takže ti dali co? Full verzi kapičky, oni tam byla fotos, no. Byla no, fotos. Tady zas byl. Pánky. No. Roztřískali mě skříňku. Proč jako? Zas agresor. No, jenže, víš, kde je? Ne. Pod mostem tam, ten předu. Ne. Není ani pod mostem. Oni se taky asi od něj odlechnou teď. No. Protože odlezli policajti. Nejdřív do nemocnice. Pak na záchytku, protože vzal půl litr. A pán, už tady nic není. No. A on, teď se dívej, jak ho ti dám ránu. A jak měl tu ruku, tak půl litr stál na tom, ne? No. Dal do toho ránu. Jenomže já nevím, jestli se trefil blbě, nebo no. Do čeho. A normálně si to roztípaš na kost. Takhle celou ruku si otevřel. Dobře mu tak. Nicméně Libroseček a Bral, dneska to víš. Všichni tam byli, od Monči, Ibetky a tak dále. Teď tam zůstal sám. Všichni odešli a nemá ani korunu. Tak jenom bys věděl. Chtěli za tebou, říkám, co bys tam dělal. Malbora. No, to byly od fanoušků. Škoda, že tady nevíš jména. Jo. To je... A pěti ho teď mám dost. No. Já jsem vždycky říkal, a víš o tom, že i když ty mě přivezeš a já mám,
Takže to nechci říct. No to právě neuvěřitelné minule. A hele, víš co, já bych tam furt za ním lesule a něco to... My jsme si něco řekli, že tam nemám chodit, já jsem řekl... Ale on už se asi chtěl za tebe, já říkám, proč bys tam chodil? Zas by tě ženu vychlastal, on už nic nemá, dneska bral důchod, takže na něj sereme. No, nebo počkej, se. Ale... Jak Monika to... samozřejmě učestila a hotovo. Zas jo. No tak jako dětský majster. Ne, no a tady je o to, že... Teď mě překvapilo. Ne, mě to nepřekvapilo, ale Monika, minule, jak jsem tam byl na posteli, jak jsme se pohádali, Monika, já na to kašlu, mě jo, nezajímají. Jo, tady... a už tam byla hnedka, jak jsem tam byl dopoledne, už tam byla v kávočku a už byla s ním pro důchod. Byl tam teda i Vikingos, byla tam i Betka, Jarča, Maruška, ty jsou v obliga, že jo, autobusách, těm asi moc nevím. Nicméně tady koukám, že už to je vyčištěno, jakoby full, téměř full, něco tady někdo, byl nějaký pohyb. Tady už to je vyčištěný. Nikdo ti nic neříkal zatím, jo? Zatím. Co to je? Co to je? Co to je? Faraonova pomsta. Vedoucí tady těžká sračka. No. Těžká sračka. Dali mě stovku. Jo. Jenom? Musí, jo, jenom stovku a mě povídá. Aby jsi to uklidil? Zatím to nevypadá. Nějak moc špatně, ale trochu pořádek to chtěl. Kdy to vidíš, že ten pořádek se poštěstí? Až budu mít pytle. Tak výhledově. Dobrý, hele, já si ještě vstavím za ITkem, jestli mě natočí nějaký video. Panouškové teda zdravíme. Počkej, já se můžu podívat. Já se podívám aspoň na jména, protože oni posílali fotku. Vidíš to? Oni tě teda hledali a naštěstí tě pak našli, já nevím, jestli byl učiněna. Že oni tady přišli, že tady nechají původně. A potom jste se museli nepotkat. Já mám všechno. Já mám i peníze. Vždyť já to vím, kámo, že ty jsi zásoben. Prostě fanouškové tady si tě najdou velice... A nebo rozprej. Praška je furt za ním, ale za mnou. No hele, já jsem se tady bavil s těma minule, jak to byli... Já nevím, to byli Pražáci to byli. No. Tady byli za mnou Pražáci a hochu... Ne, to mi psali normálně to. No, počkej. A oni bydlej... baráku s těma dvouma holčinama, jak jsme je potkali v Egyptě. Jak je se? Počkej, já ti to přečtu. S tou blondinou. A... Jo, ty si to pamatuješ. Jo. Tak já ti přečtu, počkej, hele. Ten chlapák se jmenuje, že to má od kluků z Dolní Moravy. Vlastně tam původně nechali, pak tě našli. Jo. Takže vlastně z Dolní Moravy a oni tady nepíšou ani jméno, nevidím, že by psali jména. Počkej, jak on se jmenuje tenhle ten? Jo, jeden se jmenuje Michal, druhý nevím. Takže máš tady od Michala Dolní Morava. Jo, jinak mě tady psali, že jeli kolem, takže to byl takový rychlý nápad. Takže Michal, tebe zdravím. A toho druhého nevíš. To druhý míno nevím, ale doufám, že pije. Jinak mu zkazuju, že to, co je nožený v lihu, vydrží nedíl. Dobro, šmajsnerost. Takže já musím jít do rachoty a zase stavím. Nebo fanouškové. Když tak zkusíte nějak příště pamatovat, víš co, oni to mají radost. Aspoň ty jména. Nebo fanouškové, napište to majsnerovi prostě na papír. To je nejlepší, ne? Dobro, že kdyby se zjevil Liboros, tak si s ním poradí, co bys ti říkal. Je možný, že přitáhne. Hele, já ti něco řeknu. No. Já k životu nepotřebuju. Já vím, že ne. A něco jsme si řekli a já vím. To držu. No. No. On si každý taky říká, půjdeš na Liborosem, on bere peníze a pán ne. Ale já si... Tak ty jsi tady velice vyhledávaný fanouškama, takže... Počkej, zase uděláme výpravu. To bude totální, co? Masakr. Ty zasnulíš vždycky. Takhle, ty jsi to oficiálně postaral. Mají se na sestavím, jo? Je bingo. Čus! Čus! Čau. Čus. No, Aleši. No? Potřeboval jsem od tebe nějaký plakáty. Jo, musím nechat udělat, no. Já jsem je neměl na tom srazu. Tak až udělám. No, jo, dobrý, vím o tom. Je bingo. Já vím, no. Teď udělám. Udělám jich zpět. Stojík udělám zase. Je bingo. Jo. Slyšeli, viděli. A co teď? Vesmírný tí. Záhadné kruhy v polích. Takže co? Pokud budou ve vesmírném stavu, tak nevím, jestli vůbec má smysl budit ti. Vidíme. Čus! Jsem here. Jste tady oba? Našel jsi to vajnos? Našel jsi to vajnos? Prosím? To vajnos jsi našel? Víno jsi našel? Jasně, našel. Jo? Je tam i tík? Má ty videa? Já nevím.
Jinak prý teď byl panky pod mostem u Meissnera, dělal tam nějakou píčovinu a rozsek si pracku, takže odvezli sanitka a půjde na záchytku. To vůbec nevím. No. Tak já si pamím si vedle, jo? Jestli tam je okay. Itič. Jo? Takže jste natáčeli, jo? Něco jste natočili, jo? Jinak ty videa mají úspěch, kámo. No jasán. Jasán. E.T. volá at home. Vy tady fanouškové za prvé nenašli vás, nechali tady nějaký vajnos a za to bych si nezděl nemůžu dovolat. Protože mám nabitý telefon. Úplně. A tu powerbanku? Ta je taky nabitá. Aha, a máš nějaký videa? No, dvě nebo tři tam jsou. Tak to na to seru asi teď. A to jsou nějaký krátký, jo, jenom? No, dvěme to normálně. Nic, budeš mi možnost si to nějak dobít někde? Jo. Dobiješ si to? Jo. Takže až to budeš mi dobít, jak mě prozvoj, nebo já ti zavám zítra a zkusím si teda pro videosáky. Ty vy nás jste našli? Majnosti jste našli? Ne. Tady nic není. Jo, tak to si vzal asi Petro. Vy tady dvě nebo tři a Petro teda říkal, že to našel. Že já jsem mu volal, a několik bylo, asi pět hodin. A on byl u Lidlu. A tobě jsem volal, tobě to zvonil a pak se to vyplo. Víš? Možná nemám tu powerbanku aspoň dobít? Kdybych tak třeba přijel v noci s powerbankou? Já ti to řeknu takhle, Aleši, mě to na ten kabel, jako přes nabíječku, mě to nefunguje. Jak je to možný? Nevím. Každému to funguje a já to napojím na ten telefon. A to musíš, že jsem zkoušel, mi to funguje. Mi to funguje? Ne. Tak nemám ten telefon vzít a dobít ho aspoň a přijít si ho třeba v noci? Jo, není problém. Tak jenom dej, já tě aspoň dobiju. Dej, jestli máš tu powerbanku, já to tady dobiju do full verze. A v noci nějak ti to přivezu. Jo, máš tu powerbanku někdy ještě, že to třeba taky dobiju. A zkusím to, ale... Takže úplně jo, cukrnut vybitej. Dobro, že no, tak já nějak v noci to přivezu. Jo? Vezmu ti aspoň jedno kosmické vajnos večer, jo? Tak ale, zatím je bingo, čus. Čus, čus, čus. Tak tipo, já to dobiju a evening, jak tady mu se nedal, že jo, to seru. Evening se ještě back. A jsem back. Nicméně jsem se díval na ty videosáky, co natočili. Jseš tady? No, kdybych byl. Ty jsi slyšel? Jo. Jo, ale já jsem se díval na ty videosáky. No, první, to jsem natáčel, hodně, to jsem okamžitě. Jo, jeden to bylo nic a pak tam jsou dva. Jeden je 1,39 sekund, dvě minuty. A víceméně tam sedíte na lavičce. A druhý videosák je asi 4,5 minuty. A tam vlastně sedíte opět na lavičce. A zpíváte si tam, jsou tam puštěný, já nevím, jestli tam máš rádio nebo fón a zpíváte si u toho. Takže trošičku jako ty videosáky jsou takový slabší. Takže hele, určitě jeden vydám. Tam to nevím, protože když tam máte hudbu, tak je možné, že ten videosák mě to může i YouTube bloknout, víš. Což je speciálně, co se mi stalo Ozzy Osbourne. Pak ještě jeden interpret a normálně ti to blokne. Takže ten videosák ti zablokuje celosvětově. A nebo se stane, že ti to zablokuje nějaká písnička třeba v 250 zemích, což znamená, že ten videosák je opět jakoby o ničem. To jsem nevěděl. Další možnost je teda, že ti to nespeněžní, což jako to není takový problém, ale že se to může zablokovat. Stalo se mi to třeba, jsem byl i v Egyptě s Meissnerosem, tak tam hrál u baru nějaká písnička a ten videosák mi to smazalo. Aha. To já nevěděl, no, tak to ne, to je jedno. Nicméně nejlepší, když budete točit prostě úplně cokoliv, jo. Já si pak vyberu, klidně kam jdete, cokoliv, jo. Nemusíte jakoby třeba točit takový ty vtipný keci, jak točíte, to taky, ale točte všechno, co tě napadne, máš mobil, jdeš třeba, já nevím, tam někomu na návštěvu, nebo nějakému Marťanovi jinému. A ty videosáky, co jsi teďka stáhnul, nebo co jsi převzal, líbilo si ti to aspoň trochu? Je to dobrý, ale já bych prostě dal trošku materiálu víc. Takže neboj se toho, já si vždycky vyberu. Jo, vlastně to, ta první videosák, to už jsem vydal, to bylo velice vtipný, to jak jste smrovali a pak jsi tady povídal
pak jste tady povídal vtip o Karkulce, no, to bylo velice vtipný. Potom, to jsem ještě nevydal, ten videosák, kde kecáte tady u Větnamce s tou Kočandou, to teď vydám asi zítra nebo pozítří. Jo, s Karinou. Vynikající. Netopír. A dneska ale taky, ale jako to materiál bylo míň, takže klidně se to nebojte, točte. Nicméně jsem ti vzal dneska olej. Ty krásu. Znáš to? Olej znám. Tak podívej se, jestli to je. Jediný neměl, jak jsem musel koupit takové trošku dražší. Z Lehinka, jestli ho znáš? Tohle ne ještě. Ale oni neměli bílý, tak jsem musel koupit toto, ale stalo to asi 5 a 5, tak si myslím, že by to mohlo být chuťově možná i lepší. Nevím. Ochutnám a řeknu ti. Petr už spí? Víš o tom, že ti to Petr takzvaně přemístil? Tady byly 2 nebo 3 vajnosy od fanoušků. Já teda nevím, kam to dal, každopádně to jedno minimálně. My jsme stoupili už. Tak on ti dal? Jo, no, nechal to on u sebe. Jo, tak já jsem myslel, že to přemístil. Počkej, co to přišlo. Jo, hele, takže telefon se ti dobil. Poslouchej. Dá se to? Kosmické? Jo, hele, dejme. Telefon, nebylo klasické bílé. To je nějaké růžové, nebo nevím, co to je. Ne, hlavně suchý, no, takže je takový kyselý, ale no, to mě to nevadí. Budeš pít míň. Hele, jediný, no, tak to. Co tam zrovna bylo. Takže hele, dobil jsem ti to, máš tam dobito 86%. Dal jsem tam ještě nižší kvalitu, ona se tam udělala se vyšší kvalita, to znamená, že 4-minutový video mělo ty vole 0,5 giga. To je jakoby hodně, takže já jsem na nižší kvalitu. Ještě pak jedna věc, vždycky budeš natáčet, když si na to vzpomeneš, jo, tady máš tu čočku, vidíš, tak jakoby něčím si to otří, no, protože, jo, když tam máš otisk, tak ono to je takový matný, takže vždycky si takový otisk. Očistíš a je to. Jinak jsi to natáčel správně, všechno bylo dobrý. Už to natáčíš na šířku, takže to máš tady. Tu parobábu chceš nebo ne? Ale mě ten telefon na to nefunguje, nevím proč. Máš ty kabel? Musel být do baťohu. Já jsem to jakoby úplně nedobil doplnek, ale tyjo, proč by to nefungovalo? Nevím, prostě mi to nefunguje. To, normálně to tam... Prostě mi to nefunguje. Ukáž. To ještě vyzkoušíme. Vyzkoušíme, proč by to nefungovalo. No a když natočíš, tak já se stavím zítra klidně, já teď se i zavolám, hlavně buď na telefonu. No. Ne, protože to jsou třeba fanouškové, kteří fakt zrovna teď vás scháněli. A... Jo, ty ten kabel správný. No je. Teď by se to mělo napíšet. Nenabíjí se to? Nenabíjí, člověče? Nenabíjí, říkám, mi to nefunguje. Každému jinému, co to půjčím, tak to nabíjí. Je prostě. A je ten kabel dobrý? No, když to dám normálně do zástrčky, jako do zásuvky, tak to normálně nabíjí. Od určitého člověka jsem se dozvěděl, že nejsem nějak, když to řeknu blbě, no, jakoby spárovaný nebo něco. To nevím, to by mělo mají nabíjet. Tak počkej, já to zkusím na mým, jestli to bude nabíjet. No, to bude, no. Na mým? No. Počkej, vole, máme stejnou tady tu zdířku. Tak, dáme to na mým. Okamžitě to nabíjí. Okamžitě to nabíjí, kámo. Vidíš to, jak to svítí zeleně? No teď jasně, já to vidím. Okamžitě, proč by to nedobíjelo tobě? Nevím, všem je problém. Ty vole, na to přijdeme, jako mimozemšťani. Teď, když to je zapnutý, když to teďka přehodíš, tak mi to bude taky nabíjet. Jo? Jo. Ale dobí, kámo. Jo, ano. Ale pokud já ten telefon potom jakoby vypojím z toho, ty jsi si dělal, ale marťanský. Hele, nech toto, máš tam 86, klidně si to docvakni úplně doplnej, když to jí dobíjí. To bych docela rád. Klidně to docvakni doplnej a pak to teda vymyslíme, protože teď to dobíjí, jak to svítí zeleně. Ano. V čem je číhož teda nevím, ale... To já vím. Tohle už se mi stalo i u Pankyho. On to dal, dosil telefonu, nabíjel. Já jsem pak šel na Weigli, vypojil jsem to z toho, ta powerbanka nebo spíš... respektive adaptér. No.
Tak se vypnul, pak jsem to zkusil a nic. No, kde to maká, no? Tak jako... Teď ano. Pozorovat, no. Zatím se to nech prostě stejně a... Dobro, já ti se zítra zavolám, třeba nějak večerům se stavím, zkus něco natočit, říkám, natočit cokoliv. Třeba to by to nepřijde zajímavý, ale to přijde zajímavý. Kamkoliv jdeš, jestli jdeš nějaký somring, fárečka, co tě napadne, to prostě toč. Dobře, není problém. Když tě napadne klidně tady nějaký vtip, zase zajímavý, takže cokoliv tě napadne. No ten jsem si vymyslel, no. S tou kartulkou. Když tak bylo vynikající, bylo vynikající, tyhle. Tak počkej, jsem myslel, že mám ještě nějaký aspoň drobakos. Píču, nějaký drobakos, vole. Tak, dám ti tady aspoň 4-5. No, budu děčen. No. Nevím na co, na Vajnos. Tomáš, to stojí 4-5, ne? Uvěř tam se. Vidíš, tak já to vím. Ale tak tamhle máš aspoň tamhle to. Tady máš ještě, takhle dám. Děkuju. A natáčet tě napadne. Čím víc, tím líp. Dobře. Jo, jinak tě chválím, jde ti to krásně, vynikající a lidi to baví. Akorát, že se mi trošku klepou ruce. No. Jo, tam jsem na stabilizátor, jo, takže nevadí. A co bys řekl ještě samozřejmě marťanský lidem? Jebej. Tak. Hele, teď mě to napadlo. Já jsem před asi 10 minutama, nevím proč, ale jak máš tu jebej, jo, no. Kdybys to rozdělil, no. A nad E udělal dlouhý E a za tím posledním dal R, co by ti napadlo? Jebejer. To už mám i trička. A vynikající nápadost a postřehost. Marťanský kuřáků. Hele, toč všechno, co budeš, ale hlavně buď na telefonu, abys měl dobitej. Protože třeba fanouškovi tě scháně a já třeba ti zavolám a ty mi řekneš, že jsme u Lidlu. A já tam ty fanoušky můžu poslat. Jasně, chápu. Víš, to se zrovna stalo dneska. My nás tady scháněli. Jak se tady spí? Celkem dobře, akorát jsem kape. Jo, na maják. Hele. Jibinkos, čus, čus, ozvu se, jo, nemáš záč. Proč? Ne, ať spí. Dobrý, nech ho vejt. Jibinkos, čus. Čus. Petřika spát. My jsme z toho výběru slyšeli. Zatím teda můžu pochválit, že telefon funguje, fachá, ač, ale jsou to herci vesmírní, musí to zase takhle brát, to je všeho a zřejmě je tam určitě ten krátký bonus, kde jsou opět betalice ve smírném vztahu a uvidím ještě ten second videosák. Každopádně co? Marťanský kuřáci právě letí k vám. Vatikán. Vatikán. 70 korun, výpečky. Na to jsem, já jsem jezdil do toho Německa. Furt jsem tam na to chodil. 70 korun. Špenát, knedlík. Výpečky, ale dobrá porce, normální, pak že se najíš. 200 korun. Za 70 korun. Já vůbec. Normálně s bramborama opečenýma jeden talíř. A ona ještě na mě, no jako, ať nejím, ne, přinesla mi druhý talíř, kámo. Poslouchej, tam byly ty ováčky, bylinkový, tamhle tohle. A ona ještě, ať nejím, přinesla mi třetí talíř, kámo. Já jsem chtěl říct, že jsem z jiný planety, ale když se vidím, tak musím říct, že jsem z ostrova, kterou objevili Španělové. Ukrali tam hodně moc zlata. No a dali mě na polu. Tam ze mě udělali... Požrali ho otroka. Jo, protože chlastal rům. To jsou brutální ceny. Ne, nedělal. Jo, počkej, jo, vím, to já jsem spletlej. Že tam bylo víc. Nemám na to. Tam bylo s mámou, už jsme mali. To jsem to. Moment. To máš zadarmo. To je do píči. A to už tam není, ne? Nebo já nevím. Jo, jo, jo.
je to tam, funguje to furt. Pořád, já vím, to nebe díky, celý dřevěný, jakoby. Jo, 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 jak jsou ty Western, znáš tam prostě. Nedám to do píče. Hele, můj rekord je kilo masa z ryzí. Můj rekord je 49 kg. A mě tak momentálně jaký nic nenapadá, no ale nebudu teďka z Evropy 2 kopírovat jejich vtipy. No, je, tohle video je docela trapný, takže nastavenou. No.